Svitavský masopustní průvod oslavil v letošním roce už 20 let od obnovení dávné tradice. 20. ledna přijeli na náměstí místní, již dobře známé maškary, které se pyšní zařazením na seznamu nehmotného kulturního dědictví UNESCO. Jako obvykle jim povolení k obchůzce udělil starosta města. Vážený pane starosto, žádám vás jménem celého masopustního průvodu o udělení povolení v obchůzce města Svitavy dne 20. ledna léta páně 2024. Zároveň slibuji, že na nikoho ve městě nezapomeneme, budeme se chovat slušně ke všem zúčastněným a v pořádku dochodíme. Vaší žádosti vyhovím za předpokladu dodržování dlouhodobé tradice. Strakatý a ženo! Jako řádní vedoucí nezapomeňte na nikoho ve městě. Víte něco o té historii, kdy se začalo jezdit do Svitav? Pamatuju si to, protože já jsem tady taky byl před těmi 20 rokama, jo? Akorát, že jsem byl v Mašce Turka, dneska tady jsem v Mašce žádný, ale ještě chodím v Mašce Rasa a byl jsem právě jako mladý, já nevím, 20 letý nebo 19 letý před těmi 20 rokama a byl jsem tý červený, svobodný nebo hezký, jo? Protože ten masopust má vlastně svůj vývoj. Člověk je svobodný, mladý, tak jde za tu hezkou. A když vlastně se, nebo když se třeba je ožení, tak postupuje vlastně do té černé, škaredé nebo ženatý. To znamená, že vy tady býváte často a jste tady od začátku? Co byl vortovský masopust ve Svitavách, tak jsem nikdy nevynechal. Letos teda jsem poprvý, kdy jsem nebyl aktivně. Ukažte moment, no jo, je to potřeba. Tam to ještě teda dost česat. Tak děkuju. To je ten modrý, dejte manžel. Jo. Tak já vám dám taky něco. Růžovej večer. Ty masky si předávají z generace na generaci. A nějak tak prostě k tomu sešlo, že jsem byl na řadě já, no. Třeba i v rodině? Jo, určitě, i v rodině. Asi i táta chodil, že jo? Tak já jdu letos za tu masku poprvé, protože já jsem předtím chodil takzvaně za červenou maškaru, kde vlastně jsem začal v Turkoj. Pak ve strakatým a pak jsem přešel do takzvaný černý masky. Jste také z Vortové? Ano. A jak to je u vás v rodině? Tak chodil můj děda a pak můj strejda a teď jsem vlastně já, takže jakoby se z těch generací to pořád předává dál a dál. Hezká maškara, když to takhle nazvu, tak to jsou teď, nebo červená, tak to jsou 4 Turci, 2 jsou červený, 2 modrý. A patří k ním ještě jeden strakatý a jedna žena. Škaredá maškara nebo černá jsou kominíci, slamění, rasové, kubily, židi. Počet škaredý maškary nebo černý se obměňuje. Tam je to je podle toho, podle poštu, kolik je lidí, jaký je zájem o to chodit. Vždycky se snažíme, aby to číslo v té masce byly minimálně třeba 2 rasové, 2 židi, 2 kominíci a nikdy nejsou 2 strakatý. V tom průvodu vlastně je jenom jeden strakatý a jenom jedna žena. Všichni jsme rodáci, ale někdo už samozřejmě kvůli třeba prací nebo takhle, jak už nebydlí ve Vortoví, ale všichni jsme rodáci z Vortoví. Ty děti nebo ty kluci, protože u nás chodí jenom chlapi nebo muži nebo kluci, tak se na to těší od malička, třeba mají nějakou masku, kterou vysněnou, za kterou by jednou chtěli jít, až si projdou tou červenou, třeba někdo chce od malička být kominík, nebo chce být od malička ráz, nebo tak podobně. No a pak se těší, až je ten 15. rok, vlastně vždycky se datuje tak, jako až se vyjde základní škola, nebo dneska zase to je zpátky, když už si třeba v 9. třídě nebo kolem toho 15. roku, tak se člověk těší, nebo ten kluk, až bude moci do té červený, až prostě vstoupí aktivně do toho průvodu. No a pak v tom průvodu průběh let cítí svůj nějaký vývoj, že jo? Tak buď chce chodit dlouho za tu červenou, ta zase omezena nějakým 20. rokem, no, asi je svobodný, nebo ženatý. A pak v tom průvodu se vyvíjí, že jo? Jednou může za kominíka, za 2 roky zase třeba zaslaměnýho, no a až se postupně dostává do takový ty starší, jakoby, takový, těch, jak se říká, ty pardálové, nebo takový to, už jakoby, co něco znají v tom průvodu a to je u nás ras a žid. A tím prostě, když se dostanete do toho rasa nebo do toho žida, tak už člověk ví, že to je
Tak ne konečná, ale ta maska už se nemění. Jak už se někdo oblíkne ve vortu do žida nebo do rasa, tak už ví, že už ho nečeká žádné vývoje, už to čeká, jenom prostě když si řekne, mám toho už dost nebo už nechci chodit. To chce každý jakoby u nás chodit, že jo. A bohužel nemůže každý, že jo, ale prostě srdeční věc, no, taková. Samozřejmě, jak říkal kolega, je to srdeční záležitost a pro nás je to takový posvátný svátek, kdy vlastně se můžeme do těch kostýmů oblíknout a ten den si užíváme, ať už tady ve Svitavách, nebo pak v naší rodné vsi ve Vortoví. Rej Maškar se poté vydal směrem ke kostelu, kde příchozí čekali zabíjačkové hody. K mání byla prdelačka, jitrnice, prejt, tlačenka, škvarky, ale i koláče nebo slivovice. Program pro děti připravilo mateřské a rodinné centrum Krůček Svitavy. Průvod zcela tradičně ukončilo porážení a samozřejmě také následné oživení kobily. Pro všechny, kteří se do průvodu zapojili ve vlastní masce nebo alespoň masopustní čepici, byla tentokrát připravena i malá odměna. A vy, pane kolego, vemte dílo v ruku svou a poražte už tu kobylu nebohou. Mělo by se a má se vždycky zapomenout na všechno jako špatný, nějaký, když někdo spolu nemluví nebo nešváry a v podstatě všechno povoleno. Dobrý, jako v dobrém slova smyslu, nějaký žertík, trochu nějaký jakoby, v podstatě jako nádech erotičný nebo tohleto, ale to plní svoji funkci nějakým. Jako, ten masopust není jako navržený z toho, že jsme si vymysleli, že slaměný bude slaměný, ale každá ta maska v tom průvodu má nějaký svůj smysl a svůj původ a důvod, proč ta je, proto my bez tý nějaký druhu masky nemůžeme nikdy vyjít. Jako, protože ten masopust plní nějakou svoji funkci, vlastně, proč vlastně je. Což už dneska málo kdo třeba ví, dneska ani nevědomě, myslí si, že dneska je takový trend těch městských karnevalů nebo tak různě, ale každá ta maska splňuje nějakou svou funkci. Například třeba, když tam nevidím slaměnýho, slaměný je upletený z té slámy, z té žitný, a ten zase má třeba na té zemi, po té zemi vále, to vlastně s těma přežijícím, ať už to je muž nebo žena, aby prostě ta plodivá síla země prostě tam řekla, říká, má rozdávat to stýblo slámy pro dobré vyjedení hůz, když se dřív byly ty selské usedlosti, statky a prostě by narostlo vysoký obilí, proto ty Turci tancují vysoko, zvedají nohy, aby prostě by narostlo vysoký, a byla bohatá úroda, tak to je všechno. A tak každá maska má něco za smysl, proto se tak jako pohybuje a proto tak něco jako dělá.